Jedna, přivítejte Honzu Kopeckého a Filipa Schovánka! Vašek Arazim a Julius Gál. Mitsubishi Lancer Evo 7. Tento mladý jezdec je věrný Ozum VRC a závodění a máme ho tady. Opravdu na první pohled velice zajímavé vozítko. Rally tým Subaru České republiky. A auto SRO Jan Votava, Franta Sináč. Sova Peugeot 306. Rally klub Mirfrutl. Myslím, že... Romana Odložilíka. A Františka Rajnohu, to je...